shoes. At those hipsters, I wanna dance. I said, don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said, don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said, don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. Dámy a pánové, dobrý den, mé jméno je DMLP a vítejte u dalšího videa. Tohle video je menší challenge a to za 100 odběratelů, no už mám 104, ne, 103. A v tomhle videjku bych vás chtěl přilákat k challenge, budu točit challenge. Tohle je challenge číslo 1 a to grilovací koření. Už jsem ho dělal asi před rokem. Fuj, už zase na to vzpomínám. Nechápu, na co tu mám talíř. A necháme si na tu. Aby jsme to tam vyplivli. Takže mám tady lžičku, budeme jí potřebovat, lžičku. Jak vypadám? Vím, jsem krasavec. Jak je tam? No a máme tady, čekat, máme tady tu lžičku a grilovací. Tak, a můžeme se pustit do toho. Tak, jdeme do toho. Je to challenge za 100 odběratelů, psali jste mi to do MSG, bych za to natočil. Ty vole. Musím říct, že je to síla. Ale je to nějaký... Už mám usinu. Jestli to neuvidíte. Teď. Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound. Takže já z toho nemůžu mluvit. Takže to je jedno. Já už nejdu a já se nemůžu vyžvejknout, jak to mě to pálí v břiše a tak. Já jsem z toho dement. Takže já to řeknu rychle. Takže jestli se vám tohle video líbilo, tady dejte palec nahoru, jestli tady dejte dislike a nedávejte, protože jsem se hodně trápil za to. A uvidíme se v dalšího challenge, anebo u dalšího videa a čus.